Dobrý den, ženy. Vítám vás na mém kanálu. Na kanálu Lada Pospíšilová. Jsem stylistka a ukazuju vám tady věci, které nám šetří vlastně místo v našich šatnících, protože mám ráda, když je styl utvořený, když je čistý, když je jasný a nejsou naše skříně přeplněny věcma, které tam nepatří. Dneska si ukážeme, co je to monochromatický styl. Monochromatický styl je styl, který je v podstatě v jedné barvě. Je to jakoby tón v tónu. To znamená, že nehrajeme všemi barvami, ale vytvoříme si třeba, já jsem dneska připravila zase v bílé barvě, protože bílá barva je velmi elegantní a já mám ráda eleganci v šatníku, ale můžeme to vytvořit třeba i bílou košili riflemi a k tomu i džísku třeba a dát to prostě do toho sladění, aby tam byl ten soulad. O to mě v těch šatnicích vlastně jde i v těch našich životech, aby byl soulad všude, aby jsme vyjadřovali tu naši krásu ven, aby jsme si to ženství opravdu užili a našli jsme to naše, našli jsme to svý. Ono tím, jak se vyvíjíme, tak se i ty naše šatníky mění a proto je potřeba si, vlastně když nakupujeme nové věci, tak zase vyřazovat ty, co už tam nepatří, protože vyjadřujeme opravdu tu svoji jedinečnost tady a teď. A proto mám velmi ráda, když to pořád vlastně jako putuje a když se to doplňuje jenom tím vždycky jako lepším, tím, co nás vyzáří do vyšší kvality, do větší hodnoty, protože ten náš šatník je o naší sebehodnotě, o naší sebelásce, o našem sebepřijetí, o tom, jak vyjádříme prostě tu svoji krásu, tu svoji ženskost a jak si ji umíme nést. A dneska jsem pro vás připravila tedy zase kabelku, kterou už můžete znát. Mám zase lodičky, tady se špičkou tygroviny. A jinak jsem úplně celá v podstatě v bílém. Samozřejmě, že mám jenom zlatý slabinký páseček a doplňky, prstýnek a náramek. Úplně jednoduchost. Mám ráda opravdu velkou jednoduchost v šatníku. Ono, ta jednoduchost vytváří takový jakoby i luxusní nádech, jo. Když už to prostě potom přeženeme, tak se z toho stává spíš chaos. A čím míň toho na sebe máme, čím míň z toho děláme, jako chceme vytvořit něco jako wow, často se to právě stává, když chceme jako ukázat, dokázat navenek někde něco, tak se z toho stává chaos. Takže proto jsem vzala dneska jenom pár oděvů, který si ukážeme. Teďka mám teda dlouhou vestu ze Zary a víc by v podstatě člověk nepotřeboval. Samozřejmě, že k tomu můžeme dát opět lodičky do stejné barvy, jako je kabelka a buď můžeme mít lodičky nebo přímo lodičky nebo páskovky k tomu, že si to ovážeme, což je velmi elegantní a velmi hezký. Dále k tomu patří samozřejmě šátky. Šátky, které jdou vázat na mnoho způsobů. A šátky vždycky nám tu eleganci opravdu jako dotvoří. Můžeme mít úplně světlý šátky, anebo právě zase tón v tónu, aby nám to vlastně dotvořilo to, co chceme. Samozřejmě si to můžeme dávat různě do hlavy, jak už víme, vázat z toho culiky, různý turbany z toho dělat, protože to je velmi zajímavý a velmi noblesní, když jsme jakoby elegantně ustrojený a ten turban nebo ten šátek velice kreativně zavázaný nám opravdu vytvoří takový jako nobl obleček, takový jako něco jedinečného, ojedinělého, to, co opravdu chceme všechny vyjádřit, protože je tady doba, kdy potřebujeme vyzářit sebe a nebát se být vidět takový, jaký jsme. Tak. Dál mám velmi ráda. Ještě necháme si jenom tu bílou barvu. A mám velmi ráda
takovýhle jako přehozy, by se dalo říci, kdy nám to jde vlastně jako přes ty ruce, kdy nás to sková, ale kdy nám jsou vidět. Je to velmi elegantní, je to velmi nadčasový, je to velmi zajímavý, máme volné ruce, můžeme cokoliv, můžeme si k tomu dávat i pásky dovnitř a pořád jako pořád jsme elegantní, pořád máme volné ruce, je to velmi noblesní, je to velmi hezký, je to velmi ženský a přitom, jo, dělají se dlouhý, dělají se krátký, dělá se to ve více délkách, přitom to jako, no vás to nestahuje nikde, není to prostě klasický sako, máte ten prostor, máte ty volné ruce. Tak, dále jsem si tady pro vás připravila, aby jsme viděli právě, že to monochromatický, jo, je to ten tón v tónu a je to krásný to dělat právě z barev, třeba černá, šedá, bílá, béžová, jo. Může to být právě i ta riflovina, jak jsem říkala, jo, ale takový ty, vždycky tyhle ty světlý barvy nám tvoří větší eleganci, jo. Takže něco takového jako ty pláště a ty přehozy, to je prostě na to léto úplně něco úžasného a opravdu to... Jo, k tomu bych dala zase třeba takovýhle tyhle botičky, už to mám je taky tady ukazovala, aby to dotvořilo vlastně, jo, aby to nenarušovalo něčím nějakou barvu. Tak, a tady k těm barvám můžeme si pak do třeba i takovýhle boty dát, což je taky jako úžasná barvička k tomu. A je tady špička a teď jde o to, že někdo tu špičku má rád, někomu přijde velmi sexy ta špička, já ji úplně ráda nemám za mě třeba, ale to už záleží na každém z vás, na každý z vás, jak to cítíte. Tak, můžeme si k tomu dodat třeba i košile na vršek, který samozřejmě už jenom dovážeme zase na nějaký pásek nebo je necháme volně viset. Pořád vlastně ty barvičky spolu tak jako krásně ladějí, že je to prostě nadčasový, je to jednoduchý, je to noblesní, je to prostě krásně čistý a elegantní. Pak tady mám třeba pro vás vzala šálu, dlouhatánskou šálu, která je krémová, protože krémová barva je opět ta, co nám tvoří v podstatě jako by ten drahý luxus. A tady taky jako potom krásně se s ní dá pracovat, protože ji můžeme přehazovat, jak chceme a utvářet si z toho ty různé outfity. A být vlastně pořád ženská. Jo, nejsou tyhle ty, dřív to bylo tak, že jako tyhle dlouhé šály byly jenom na zimu. Dneska, když si to vezmeme, můžeme si z toho utvořit cokoliv, zapnout páskem, jo, nebo někde připnout něčím a pořád z toho máme vlastně velmi zajímavý outfit. Jde to vázat na mraky způsobu a není nikdy tomu konec. A právě tyhle ty asymetrické vlastně vzory nám i krásně prodlužují, tvarují postavu. Můžeme si s tím prostě opravdu vyhrát tak, jak to zrovna cítíme. Jo, můžeme si z toho udělat jakoby takový i ty svetříky. Já dneska pořád říkám jakoby, že? Jo, a uvázat si to třeba i takovýmhle způsobem. Jo, otevřít ruce, zatáhnout si ruce tak daleko, jak nám je zima, zachumlat se do toho a udělat si z toho opravdu variabilní šatník. Tak. No, dneska jsem toho moc pro vás nevzala, samozřejmě jsem tady vzala ještě třeba takovou šálu, která zase, jo, tón v tónu a vytvoří nám zase outfit, který se prostě nestratí a kterým prostě si tu krásu ženy opravdu neseme.
Jo, to, tohle v podstatě, když si to vezmete, to sebevědomí, to vnitřní sebevědomí, ten vnitřní zrod, ten tam vlastně potřebuje nejdřív samozřejmě, nejdřív se objevit ta, to sebevědomí, důvěra v sebe, důvěra v to, že to, co si beru, my jak rosteme, tak se vlastně to sebevědomí vytváří. A když tam není a oblíkáme se pro to, aby jsme zapůsobili, tak zaprvé to je člověk strašně unavený a je to vidět a není to přirozený. Ale když vlastně rosteme a tím pádem ten náš šatník roste s náma a vyjadřujeme tu naši eleganci, tu naši krásu, si někdo dala brýle, nevím kde, to nevadí, tak to je ta zdravá ženská krása. To je to, že vlastně když už sami přijímáme takový, jaký jsme, tak na sobě nechceme nosit ošklivý oblečení. Už to pro nás není zajímavý, už prostě tam, ta hodnota už vám to nedovolí, abyste si na sobě vzali něco šeredného, nebo se na sebe vyprdli, nebo prostě nehledali ty cesty k té jedinečnosti, k tomu, k té eleganci, protože ta elegance je velice vysoká vibrace a podle toho můžete se dívat na to, kdo kolem vás chodí, nebo na to, jak kdo sebe přijímá. Tak to je asi tak dneska všechno. Myslím, že jste to pochopili snad dobře, že prostě monochromatický šatník je šatník, který je tón v tónu. To znamená, můžeme si tam dát v podstatě jakýkoliv barvy. Já jsem vzala tu bílou, aby to nebylo úplně dlouhý, ale můžeme mít tmavě růžovou, světle růžovou, samozřejmě v zelený, ve všech barvách, když se na to podíváme, vždycky tón v tónu, když to dáme, ty barvičky musí spolu jako ladit, jo? Zase tam je ten soulad, aby to nebyl právě ten chaos. A pozor na vzory, aby se to nějak nemlátilo, netřískalo, protože v té jedinečnosti je prostě krása. To je to nejhezčí, co můžeme v podstatě vidět, když i v přírodě, když se na to podíváme. Prostě buďme inspirovaný přírodou, kde je krása prostě okouzlující a kde vidíme, kde se nám otvírá srdce a kde prostě jenom jako řekneme, ježiš, to je krásný. Buďme i my, nebo objevme i my v sobě tuhle jedinečnost a to, že nám na sobě záleží. Takže mějte se krásně, pokud se vám to líbí, dejte mi like nebo si dejte odběr můj a zase příště vám natočím něco. Napište si, co chcete vidět. Ráda vám to natočím. Mějte se krásně.